Dnes se společně podíváme na deskovku Remix. Vydala ji společnost Viskids a na náš trh ji v českém jazyce přinesly Rex hry. Jedná se o jednoduchou karetku, se kterou ovšem strávíte moře času. Partii zvládnete do 20 minut podle počtu hráčů. Usednout k ní můžete až v 6 lidech, ale dobře funguje i jako dvojkovka. Doporučený věk je 12 let, ale s klidem ji zvládnou i mladší hráči. Relativně skromná krabička v sobě ukrývá manuál, který jasně naznačuje, že se Remix naučíte během několika minut. Tím spíš, pokud máte zkušenosti s tajuplnými říšemi, z nichž Remix vychází. Příručka pracuje s názornými obrázky, takže by neměl nastat žádný zásadní problém. Dále je v krabici bodovací bloček a poté to nejpodstatnější – karty. Grafika se samozřejmě drží tématu, takže narazíte na spoustu ikonických postav, předmětů, situací a lokací. V zásadě se zde vyskytují dva druhy karet. Padouši, z nichž musíte mít na ruce aspoň jednoho pro závěrečné bodování, a samozřejmě hrdiny, bez nichž by mrvelácká karetka moc nefungovala. Odlišení od tajuplných hříší spočívá také v několika kartách, které lze aktivovat po splnění podmínek. Příprava partie není nic složitého. Potřebujete dva balíčky karet, hrdinský Remix a padouchy. Každému hráči rozdáte 6 počátečních hrdinských karet a jednoho padoucha a můžete začít. Na ruku se vám tak dostane skvadra rozličných charakterů, které podporují další typy karet využívající vlastnosti daných postav. Součástí vaší sestavy musí být i záludná Nemezis, která vám i přes své zlounství může přinést dost bodů, ale umí i pořádně potrápit. Nejdůležitějším prvkem Remixu nejsou povedené malůvky, ale stylizované ikonky po stranách, které ovšem sami o sobě nic moc neřeknou. K ním potřebujete text v dolní části většiny karet. První partie se tak protáhnou pročítáním, ale s častějším hraním už budete vědět, co která karta dělá. Pojďme se společně podívat na to, jak vypadá tak hráče v pokročilejší fázi partie. Jsme téměř před koncem, protože je odloženo 9 karet z potřebných 10. Tak, tady je moje sestava. V téhle hře jsem vsadil na skládání karet okolo asgardské partičky. Jako záporáka tady máme Helu, dále tady máme syni Asgardu, vlastnost mocný, jako spojence Jane Fosterovou, Thora Odinsona, Valkýru a Heimdala. Mí dva spojenci aktivují Thora, takže vše vypadá na pohodu. Ovšem na stole se objevil Mjolnir, který spustí stejný efekt a navíc přinese více bodů. Vlastnost Jane se totiž váže na Thora, ale Heimdall musí k sobě mít Bifrost, který nemám. Vyměním ho tedy za Mjolnir a moje body na konci se zvýší. Dospěli jsme ke konci a tak se pojďme podívat na závěrečné bodování. Valkyra přináší 7 bodů, ale důležitější jsou její symboly. Můžeme aktivovat Thora Odinsona, protože máme Mjolnir, opět s potřebnými symboly. To platí i pro ostatní karty. Hela je vymazána pomocí vlastností ostatních karet a zůstane jen kladných 18 bodů. Syně Asgardu mají sami o sobě hodnotu 0, ale za každý další symbol Asgardu získáme 9 bodů, takže celkově plus 36 i díky Hele. Ve výsledku se tedy dostáváme na luxusních 107 bodů, což je velmi slušný výsledek. Mnohdy se vám totiž stane, že se nepovede spojit synergie a na řádcích navází rají nuly či dokonce záporné body. Vrhněme se na závěrečné hodnocení Remixu. Máme před sebou superhrdinskou karetku, která s tématem pracuje velmi dobře i při absenci příběhu. Grafická stránka potěší fanoušky komiksových sešitů, protože najdeme i méně známé hrdiny či události. Vytvořit si tak můžete svůj vysněný tým a zjistíte, jestli by mohl fungovat. Jasně, v tomto ohledu se pracuje jen s ikonkami, ale ty dávají velmi dobrý smysl, především s ohledem na povedené padouchy. Balíček záporáku je za mě totiž absolutní pecka. Sentinelové například dokáží účinně nabourat téměř každou sestavu, pokud se ovšem nezaměříte na sběr mutantních X-menů. Stejně tak jako třeba Killmonger přináší nálož bodů, jestliže sbíráte obyvatele a předměty Wakandy. Nemezis je tak vlastně poražena. Pokud bych se měl zmínit o záporech, tak karty jsou relativně měkké, takže při častějším hraní potřebuji nutně obalit.
Celkově se však Remk stváří jako povedená oddechová karetka na pár minut, kterou můžete vzít všude sebou. Kombinování karet Remixu a padouchu je návykové, takže vám ani nepřijde na mysl složitější vyhodnocování bodů na konci. Remix bude fungovat u začátečníků i veteránů jako jednoduchý filler, stejně jako u fanoušků původních tajuplných říší, kteří hledají změnu. Pokud se vám naše recenze líbila, budeme rádi za váš like. A jestli nechcete přijít o další videa, sledujte náš kanál.